Jana Táboříková se stala mistryní České republiky v kategorii dětí, tak jaké jsou první dojmy? Je to super, ale bylo to těsný. Koho jste považovala za nejsilnějšího konkurenta? Elišku Střivanovou určitě. Ta se vezla na vítězné vlně při mezinárodních závodech tady v Brně na Panské Líše. Jak jste právě vnímala tu těžkou konkurenci v Elišce? Bála jsem se, hodně jsem se bála po dnešním kýru, když se mi nepovedly vlastně dva cviky, co by naděla dobře. S kterou částí mistrovské soutěže vy osobně jste byla nejvíce spokojena? Asi s DDčkem včera. A v kýru vyšlo všechno podle vašich představ? No, mohlo to být lepší. Co konkrétně se nepovedlo? Jednoduché změny určitě a trošku jsem byla v předstihu hudby a pak jsem nestíhala. No a jaké jsou další plány? Ta 14. šampionát ve Zduchovicích a pak nevím. Tak budeme přát, ať se dál daří jako dnes a gratulujeme. Děkuju.